Pojmenoval jak pít šampaňské po Zahradnicku. 3, 2, 1, Přemek Prtěná šampaňsko. Tak pej. Klobása na víně, Klobása na víně. Slabota. Určitě! Tak určitě, vole, určitě. Dal bych si ještě jednou. Co? Určitě ne, tam je moc velká díra. Dej si ještě jednou. 3 sestry. No, Určitě. určitě ještě Jsme to s jednou. klobásou nebo Nechci chleba určitě. Nechci. Vysypuji se do oka určitě. A jsem chtěl určitě? Jsem. To jsem nečekal, že Nejsem z mojí chodívky, ty vole, takhle žunkat, ty vole. Není moje. Čeká, je to Určitě čest. si dej čepice ještě určitě. Já bych si to nechal tohle patentovat. Já bych si to nechal patentovat, tohle. Fakt, ty vole. No. Ne? Tak to jde, tak. Otevřel bych si restauraci.